Ahoj děti! Dnes se poprvé podíváme do dalšího dílu materiálu Čteme a píšeme s Agátou. Je to Slabikář, druhý díl. Přejdeme na stránku, která je nadepsaná novým písmenem. Takže nejdříve objevíme nové písmeno, pomocí stránky spoznáváme abecedu. Tohle vy zvládáte. Prosím, samostatně vyřešte, přerušte video a potom se vraťte, budeme ještě pokračovat. Výborně, máte hotovo, vybrali jste si jednu pastelku, já si vyberu třeba žlutou a políčka s prázdným čtvercem jste vybarvili žlutou barvou a co nám tady vychází, oni to jsou vlastně všechna políčka, jo, on je to krásný citron, slovo citron začíná písmenem C. Takže nyní políčka, kde je plný čtverec, vybarvím další barvou. Ano a opravdu se mě objevilo hledané písmeno. Takže hledaným písmenem je písmeno, výborně, říkáte C. Takže velké C, malé C a ještě se podíváme, co všechno na C začíná. Tak hádejte. Aha, ano, už mi to říkáte. Jo, je to opět ten, ano, citron, takže ještě jednou citron. Na dalším obrázku už nebude citron. Co to tam je? Hele. To jsou... No, jednotlivé, tadyhle, z nich postavená zeď, takže jsou na obrázku cihly. Další obrázek, opět něco, co začíná na C. Je nějaký dírky tady v tom jsou. A ah, to je něco, co potkáte v kuchyni. Aha, a už to říkáte, je to cedník. Výborně. Citron, cihli, cedník, slova začínající na c, které si můžete, když si z to abecedy stavebnice, vyndáte tyhle dílky takhle je smontujete, tak dokážete sestavit písmeno C, ale dokážete to jít z jiné stavebnice. Takže jsme si představili písmeno C a mohu říci, že tato strana je nadepsána C1.